Kdybych naplno řekl, co si o tom zápasu myslím, tak by to někteří hráči nemuseli rozdejchat. Dneska jsme byli nesebevědomí, nepřesný, nepracovitý mužstvo. Domácí byli v prvním poločase organizovanější, lepší jak my. Nezaslouženě jsme vedli 2-1. A druhé poločase to v začátku trošičku zlepšilo, ale to, co si dovolíme potom při kontrole hry někteří hráči, to je přesně to, proč se v tom patláme. A pokud se nevrátíme k pokoře a k respektu k tomu, co děláme, tak z nás bude průměrný mužstvo a to si musí rozmyslet hráči, jestli takový chtějí být. Čo kľúčové si odnášate z tohto stretnutia a na čom budete tento najbližší týždeň pracovať? Jednoznačně organizace hry, furt je to o tom samém, prostě já moc dobře vím, že ty hráči jsou závislí na tom systému a prostě to, jak jsme skládali defenzivu, to, jak jsme tlačili v pressingu, prostě dneska tam byly polovičaté řešení, jak s míčem, tak bez míče a dneska to byl spíš facka, než cokoliv na nějakou pochvalu nebo na nějaký detailní rozbor, protože dneska to bylo odfláknutý utkání.